Dechtochema je jednou z nejoblíbenějších oblastí v rámci celého Chomutova. A nejenom proto, že se tady pěkně bydlí a je to kousek od centra, na dosah máte prakticky všechno, tak také proto, že je zde malá nabídka nemovitostí na prodej. Byt na prodej, který vám nabízíme, má velikost 3+1 a celková plocha činí 85 metrů čtverečných. Nachází se v 5. podlaží a byt prošel rekonstrukcí. Je zde zděné jádro, plastová okna, vestavěná skříň a loďie. Vzhledem k tomu, že se byt nachází v samotném centru města Chomutova, tak máme v blízkosti školy, školky, park, dětské hřiště, obchod Byla a obchodní dům Chomutovka. Pokud vás tento byt zaujal, doporučuji zavolejte, domluvte si osobní prohlídku a detaily probereme osobně. Už teď se na vás moc těším.